Takže dobrý den všem. Zdravím vás a já jsem Petr Chmelař z Grey Cortexu a společně s Petrem Kolouchem a našimi dalšími dvěma kolegy, kteří nebudou mluvit na této prezentaci, jsme pro vás připravili přednášku o pluginu prohlížeče, který jsme nazvali Domained. Je to vlastně rozšíření prohlížeče Chrome a Firefox, které dokáže nějakým způsobem říct, jestli si myslíme o dané doméně nebo stránce, jestli je dobrá nebo špatná. Tady následuje osnova přednášky. Pokusím se to udělat zábavnější formou, tak vám pustím vlastně video jako motivaci. Pokud jste ho viděli, se omlouvám, ale osobně si myslím, že je to nezbytně nutné pro představení toho, proč to vlastně děláme. Tady ten objekt prostě představuje nějakou stránku, o které uživatelé nemají šanci zjistit, co to je, když takto na ní vstoupí, na rozdíl třeba od e-mailu, kde vlastně spamové filtry vám řeknou, že by se mohlo jednat o spam, ale může se jednat prostě o nějakou zlou stránku, scam, může obsahovat nějaké chování nebezpečné. A zároveň bychom chtěli prostě tady tímto tuto informaci sdílet, aby se to jakoby neopakovalo víckrát. Děkujeme. Děkujeme tady autorům memu. De facto vlastně není jednoduché tohle dostat do prohlížeče, tak aby se to neptalo nějaké třetí služby, a zároveň pokud byste toho krokodýla posunuli o kousek dál, tak by vlastně tady ty blacklisty na to nefungovaly. To znamená, že jsme si řekli, že by bylo dobré něco vytvořit na bázi umělé inteligence, podobně jako je náš produkt Wendel. Velice stručně jenom motivaci. Například pro nemocnice, tak to nemocnice vidí teď jejich síť. My jim to dokážeme nějakým způsobem uspořádat, nabídnout jim visibilitu do sítě a zároveň ukazujeme vlastně všechny možné útoky v té síti, tak aby si mohli tu síť segmentovat a prostě nějakým způsobem ochránit. Tak to vypadá hlavní dashboard. Tady jsem připravil ukázku ransomwareu velice podobného tomu, který se odehrával na naše nemocnice v průběhu první vlny covidu. Každopádně tady je vidět, že jakoby Mendel od Grey Cortexu dokáže nějakým způsobem předvídat, že tento útok nastane, respektive, že se jim zašifrují disky už jakoby předem, jo? Ať už je to několik hodin nebo několik dní, ale každopádně vždycky potřebujeme vědět, s kým se bavíme. To znamená, jak tady vidíte, tak tady je například spojení, do kterých si myslíme, že je špatný, ale to neznamená, že víme, co za tou stránkou je, proto vlastně tohle vytvořili jsme prostě tady nějakou tu umělou inteligenci, která to v tom produktu dokáže udělat, a protože máme spoustu nápadů na otevřený software, tak jsme vymysleli v rámci výzkumu Grey Cortexu tady tento plugin a udělali ho otevřeným, takže na to můžeme spolupracovat. Velice stručně o našem výzkumu. My se zabýváme především detekcí anomálií. Tady na tom obrázku první surikata je volumetrická anomálie, to znamená, je tam něčeho víc, než je běžné. Druhá surikata je naprosto v pořádku, tak jak si myslíme. Třetí není surikata, to je kočka, to znamená, to je anomálie na obsahu, založená na obsahu. A čtvrtá surikata je ukázka bezpečnostní anomálie, protože tady má jakousi flešku, takže na tu bychom si měli dávat pozor. V rámci soutěže AWS AI Challenge
jsme vytvořili pro tady tento projekt infrastrukturu částečně u nás, částečně na AWSku, a to tak, že máme vlastně MISP, o tom budu mluvit později, pro sdílení threat intelligence a indikátorů nějakého chování. Dále máme data od nějakých nasazení našeho softwaru, data z honeypotu. Postupně pro toto vytvoříme nějaký jednoduchý portál, kde bude možné zjistit informace. A vlastně tady z těchto dat se krmí naše umělá inteligence, což je de facto TensorFlow. Nahráváme to na GitHub a z GitHubu se stahují aktualizace pro plugin, který zde prezentuju. Tady je vlastně pohled na ten proces, jakým to získáváme, jakým získáváme data, potom provedeme nějaké čištění, korelace, extrakci rysů. Samozřejmě, že všechno se musí převést na čísla, vymyslet na to nějaký model, tak, aby se to ta umělá inteligence naučila, naučit to, otestovat a zjistit, jestli to dává smysl nebo ne. Takový menší problém je, že prostě používáme 3 programovací jazyky, něco je v Pythonu, něco v Javě, něco v JavaScriptu, například tento prohlížeč. Takže je v tom takový myšmaš, ale vlastně se snažíme dodržet to, aby to bylo otevřené. Podobně jako zdroje dat, které používáme, je to vlastně open source threat intelligence. Zároveň používáme data některých našich vybraných zákazníků, kteří s tím souhlasí, data z honeypotu a tak dále. Provádíme tam nějaké operace korelací, to znamená, kdo všechno si myslí, že daná doména, případně stránky nebo i IP adresy z hlediska zemí, aplikací, které používají ASN, komu daná síť patří například. A potom ještě těch suffixů. Tak na základě tohoto vlastně vytváříme naše zdrojová data, která potom trénujeme. Cílem toho pluginu do prohlížeče je vlastně zkomprimovat miliony záznamů threat intelligence, které každý den chodí. A proto jsme vlastně vytvořili si vlastní abecedu, která místo tomu milionu znaků v UTF-8, eventuálně když vezmu 26 znaků latinky plus čísla a nějaký další znaky, tak by nám vyšlo 40 znaků. Tak my jsme to vlastně skrouhli na 20. S tím, že prostě pro škodlivý generovaný domény a zároveň všechny ostatní domény tady tato, dejme tomu, komprese jakoby nevadí. Tady je vlastně uvedena naše abeceda. Všechna čísla jsou zredukována na nulu. Potržítko a pomlčka, to je to samý. Tečka samozřejmě je trošku odlišná a znaky, které nejsou v latince nebo v číslech, tak jsou reprezentovány otazníkem. Těch v doménách a v adresách málo. Ten důvod je, proč to děláme, je, že vlastně když chceme zpracovat bigramy nebo slova, tak vlastně tady s touto abecedou dostáváme polovinu, čtvrtinu, případně osminu pro trigramy velikost dat. A zároveň, když potom čtete tady tuto doménu, tak je to poměrně jednoduché. Například tady tato konference by se jmenovala Open Malt, což je jako poměrně příjemné pro milovníky piva a whisky, anebo fakulta, na které se běžně používá, by se jmenovala tímto způsobem, což je dlouhodobá snaha profesora Honzíka a dalších na fakultě, takže já si myslím, že to celkem odpovídá, že jsme neztratili až tak moc informací a naopak některou trošku aj přidali. Jak domény, případně adresy zpracováváme, rozdělíme je na bigramy, eventuálně trigramy. Pokud bychom použili nezredukovanou sadu, tak máme
teoreticky několik tisíc bigramů, ale těch reálných, které se používají ve stránkách, které používáme, máme zhruba 3 miliony stránek, o kterých si myslíme, že jsou v pořádku, tak jich je vlastně těch bigramů asi necelých tisíc, když to s naší zredukovanou sadou jich je 220, což se trénuje o řád lepší a ty ostatní se tam moc nevyskytují. To znamená, tohleto je vstupem pro naše trénování, pokud chceme bigramy, který vlastně si ty rekurentní neuronové sítě naučí jakoby do podoby slov, ale zároveň jsme vytvořili pro detekci skemu a phishingu a tak dál reální slova, to znamená dělíme domény tak takovými slovy, které jsme si jakoby vytvořili, to znamená, není tam, nesledují žádný jazyk, ale jsou takový nejdelší sekvence nějakých znaků, který vlastně se v těch doménách vyskytují, především v těch normálních, takže to někdy to vytváří takový jako zajímavý vzory, který můžete vidět tady, ale na tady ty phishingy to funguje poměrně slušně. Znamená, jak to potom dostaneme do nějaké té umělé inteligence, jejíž hlavní cíl je zkomprimovat ty miliony těch záznamů, který vlastně dokážeme zpracovávat denně, ale prohlížeč by to nedokázal, aniž by se někde ptal a zároveň vlastně tady ty externí systémy ne vždycky, respektive vůbec nemají nějakou tam, dejme tomu heuristiku nebo inteligenci, která řekne, tohle je podobný něčemu dalšímu, tak jak jste viděli toho krokodýla tam. Takže vlastně na vstupu máme tu doménu, která je rozdělená buď to na bigramy, trigramy nebo slova. Provedeme vektorizaci podle slovníku, který jsme si vytvořili, jak jste viděli ukázku. Pak je tam embedding, ke kterému se dostanu na dalším slajdu, rekurentní neuronová síť. Pak je tam nějaká jemná magie a stylem cháno a icha, patlám a patlám a paprťala bum, nám z toho prostě vypadne něco, co prostě pijeme to, chutná to, jo. Tak to je zase pro ty, který, to nezajímá zase úplně moc technicky, pro ty, který, jo, tak tady je trošku popsán ten embedding, je inspirovaný vlastně dolováním v textových datech, že vlastně tu doménu reprezentujeme nějakým vektorem čísel a ty čísla jsou vytvořená potom jakoby transformovaná do n-dimenzionálního rozměru, který vlastně dokáže odhadnout, jak moc jsou si blízko jednotlivý výrazy. Já bych to jako velice jednoduše zhrnul, takže když jako například jako já mám rád jídlo, já mám rád maso a já mám rád psy, tak tady vlastně ten embedding z toho vytvoří to, že jako pes je maso. Je mu jedno, jestli je to prostě pes nebo maso, ví, že to je blízko, že se to pohybuje u sebe a že se to používá to slovo stejně. Takže to takovýmto způsobem je možné potom vlastně nakrmit nějaký systém neuronových sítí. Ten, který používáme, tak jeden z nich se jmenuje LSTM, což je vlastně zkrátka long term, short term memory. To funguje tak jako u lidí, že vlastně ta síť dostává nějaký data, protože data jsou sekvenční, znamená ta doména někam pokračuje, tak vlastně ty historické data, který viděl jako někdy dávno, tak jako už může trošku zapomenout, jo, že nezáleží až tak úplně na tom původním stavu. Ve skutečnosti každý z těch uzlů LSTM, jak bylo zobrazené zde, tady vidíte, že tady jsou prostě nejméně 4 uzly, ve skutečnosti je tam jako 44, tak má v sobě 4 neuronové sítě. Jedna neuronová síť jakoby se snaží zjistit, co má zapomenout, 2 neuronové sítě berou ty aktuální, případně minulý vstupy a ta poslední neuronová síť vlastně
se snaží vytvořit nám z toho nějaký výstup. Jo. Ten výstup je vlastně u nás pravděpodobnost toho, jak si tady ta umělá inteligence, respektive strojové učení, myslí, že ta doména je prostě špatná nebo dobrá. Na základě toho těch trénovacích dat, kterými jsme to nakrmili, a předpokládáme, že to budeme dělat zhruba 4x denně, tak aby ten to rozšíření toho prohlížeče mělo aktuální data. Pokud vezmeme, že máme od 0 do 100% vlastně ten výstup, to znamená, že 0 je to, je, jak když máte negativní test covidu, takže to je jako v pořádku, když to 1 respektive 100% je pozitivní test, tak ta naše neuronová síť má odchylku pro každou doménu průměrnou zhruba 6%. V případě, že to trénujeme na 25 epoch, pak už to nemá moc význam, protože se to přetrénovává a ta validační sada, kterou na toto používáme, vlastně, jak bych to řekl, už nemá, už se prostě nezlepšuje. Takže tímto způsobem si myslíme, že rozhodně bychom měli dobře rozpoznat skutečně špatnou od skutečně dobré domény, protože ta je vzdálená 100 a ne 6. Jo. Takže tímto způsobem by to mělo fungovat. Každopádně tohle funguje velice dobře pro strojově generované domény, definitivně pro ty, které jsou používané pro command and control, jsou vygenerované nějaké náhodně. To znamená, pokud chcete doménu com, aby to vypadalo nějak slušně, tak určitě neseženete nic rozumného, co máme natrénovaný v těch slovnících, protože takový domény stojí miliony a to nevím, který útočník do tohoto je ochoten investovat. Proto se snaží vymýšlet domény například na základě slovníků. Viděl jsem generování domén na základě GNU GPL licenci, tak to vypadalo docela tak jako vtipně. Tady jsou uvedeny další příklady. Ale zároveň prostě pro běžný svět to je trošku složitější, to znamená, potřebujeme tam trošku víc informací. Tou další informací je public suffix list, což je vlastně původní iniciativa Firefoxu, respektive Mozilla, která se snaží říct, dobře, doména.com, jako, ta je taková jakoby veřejná, potom blogspot.com, tak patří zřejmě Microsoftu, ale cokoliv máte, pokud by tam bylo Petr nějakej.blogspot.com, tak ta doména už je moje, to znamená, neasociujete to s tím, pardon, to bude asi Google, tak to neasociuje s tím Googlem a tím pádem vlastně můžeme i na základě dalších věcí prostě poznat, jakým způsobem, nebo co si o tom máme myslet. Tady jenom velice stručně vidíte nějaký příklad domén. Je tu tady jejich reputace, kterou počítáme z našich milionů vzorků, nějakým způsobem zredukovaný číslo popularity, to znamená, jak moc se umístí v žebříčcích, případně jak moc si myslíme, že daná stránka, respektive ty dané stránky jsou navštěvovaný, kolik je tam těch domén skutečně, nebo kolik je tam stránek a takové věci, kolik jich máme zaznamenaných blacklistech. Je zajímavé, že například estonský blogspot tak je naprosto jako čistý zatím, že to uvidíme, že tam bude něco dít, ale český blogspot, tak to je všechno jako špatný. A zároveň například doména XXX se nám zdá docela jako slušná, na rozdíl od prostě některých, některých, který vypadají docela jako slušně. Jenom tady se omlouvám, tady jsem to použil od minus jedné do jedné, takže to je trošku matoucí, ale myslím si, že to není takový problém. Proto, kde bychom to nevěděli, respektive protože používáme umělou inteligenci, jak říkala moje babička, jako myslet si je hovno vědět, tak vlastně všechno, co je chytrý, tak je nějakým způsobem blbý a musí se zeptat. Takže my se tady ptáme pomocí MISP frameworku, což je Malware Information Sharing Platform,
To je evropská platforma používaná na celém světě mezi CIRTy a společnostmi a všemi těmi, kdo chtějí prostě vidět indikátory kompromisu, případně aktéry, kteří nějakým způsobem jsou v nějakých technikách, dejme tomu, zainteresovaní a jakým způsobem. A zároveň je klasifikujeme pomocí frameworku MITRE ATT&CK, to znamená, tam víme, co ti aktéři prostě se snaží dělat. To by bylo z té teoretické stránky zhruba všechno. Časem potom vlastně tady tyto informace můžeme zaintegrovat, ale protože jakoby principiálně nechceme, aby se prohlížeč ničeho ptal, ale pouze si bral ty domény, respektive zkomprimovaný blacklisty a zároveň nějak domýšlel, jestli je to špatný nebo dobrý, tak jsme to implementovali v prohlížeči a o tom to vám řekne Petr Kolouch. Takže já vás zdravím, já jsem Petr Kolouch a připravil jsem si pro vás pár slajdů o obecném vývoji browserové extensiony. Takže zaprvé, co to vlastně extension na rozšíření plugin nebo add-on je? Jedná se teda o malý program nebo aplikaci, která umožňuje měnit a rozšiřovat možnosti surfování po internetu, umožňuje uživatelům si přizpůsobit funkcionalitu a chování prohlížeče pro individuální potřeby a preference, což teda znamená, že nám umožňuje obohacování webu a přidávání nových funkcí do prohlížeče. Vytváří se pomocí podobných technologií pro vývoj webových stránek a aplikací, tedy pro user interface používáme HTML, CSS a JavaScript a samotný JavaScript taky používáme pro samotnou logiku rozšíření. Plugin může dále využívat webové API, stejně jako JavaScript na stránce, ale taky má možnost přistupovat ke speciálním Web Extension API, které jim umožňuje novou funkcionalitu a můžete tedy vlastně dělat více než na samotné webové stránce. Já poprosím další slide. Zde tedy vidíte anatomii samotné extensiony a rozpoložení souborů. Hlavním kořenovým souborem a zároveň jediným souborem, který musí být přítomný v každém pluginu, tak je manifest.json. Ten obsahuje základní metadata samotné extensiony, jako její název, požadovaná oprávnění na ty příslušné API, taky obsahuje cesty k ostatním souborům. Typy souborů, které zde máme, tak jsou background skripty, což je vlastně neustále běžící logika v pozadí samotného rozšíření, různé ikonky pro user interface, pop-upy a dále. Pak zde máme sidebary, pop-upy a options page, vlastně stránka nastavení. Tyhle stránky to jsou HTML stránky pro uživatelské prostředí pluginu, které můžeme teda zároveň stylovat pomocí CSS standardně. Dále tady máme content skripty. Content skripty používáme pro injektování skriptu na konkrétní webové stránky, takže v případě určitých webových stránek chtěli spouštět nějakou logiku. Background scripts environment, takže zaprvé DOM API. Background skripty běží v kontextu speciální stránky, takzvané background page. To jim dává status globální okna společně s přístupem ke všem standardním DOM API. Web extensions APIs. Background skripty mohou využívat jakékoliv web extension APIs, pokud v manifestu požadují dané oprávnění, což teda v praxi znamená, že v té zadní logice můžeme používat i jakékoliv API pro web extension, ať už je to například API pro browser storage, teda ukládání data do paměti prohlížeče nebo přidávání různých cookies a tak dále. Cross-origin access. Background script může posílat XAR requesty. Background scripty nemají přímý přístup k webovým stránkám, ale mohou do ní nahrát content script, jak jsem již zmínil, a komunikovat s nimi pomocí API pro přenos zpráv, což v praxi znamená to, že pokud potřebují
komunikovat s nějakou konkrétní stránkou, tak si tam injektuju ten content script a s ním můžu teda komunikovat prostřednictvím background scriptu. Content security policy. Background scripty mají zakázané určité potenciálně nebezpečné operace, jako například funkci eval nebo prompt, alert a tak dále, prostřednictvím content security policy. Tak tedy konkrétně o content scriptech. Content script je část pluginu, která funguje v kontextu určité webové stránky. Content scripty používáme ve chvíli, kdy potřebujeme přistupovat ke contentu webových stránek. Stejně jako skripty načtené standardní webovou stránkou, content scripty mohou číst a modifikovat jejich content pomocí DOM mapy. Content scripty mohou přistupovat ale pouze jen k malé části Web Extension API, ale v případě, že potřebujeme v content scriptu komunikovat s nějakou jim nepřístupnou API, tak máme teda možnost, jak jsem již zmínil, si na to vytvořit background script a s nimi teda komunikovat a takhle se nepřímo k daným API dostat. Jak se liší tyto content scripty od standardních skriptů na stránkách? Content scripty jsou teda poskytované pluginem, které fungují v prostředí webové stránky. To je odlišuje od skriptů načtených přímo danou stránkou, jako například těch ve script tagu. Na rozdíl od skriptu na stránce mohou dělat XHR requesty, mohou tedy používat malou část Web Extension API, jak jsem říkal, a mohou tady dále komunikovat pomocí messages, pomocí zpráv s backendovými skripty. Tady slide o user interfaceu. User interface webové extension, tedy rozšíření, se skládá ze tří hlavních částí. První je sidebar, je to vlastně panel, který se nachází vedle webové stránky na levé straně okna prohlížeče. Dále tady máme pop-up, s tím jsme se určitě všichni setkali. Jedná se o ikonku daného rozšíření. V případě, že na něho klikneme, tak nám vyjede malé menu, o to název pop-up. A dále vlastně hlavní user interface stránka samotného rozšíření, tak je options, stránka nastavení. Stránka nastavení je přístupná pomocí základní karty add-ons konkrétního prohlížeče, anebo ve většině rozšířeních tak je implementovaná funkce, kdy se skrze pop-up dostaneme na tuto stránku nastavení. Každý z těchto tří komponentů se vytváří stejně jako jednoduchá webová stránka pomocí HTML, CSS a může mít dále logiku JavaScriptu. Tyto soubory následně musíme uvést v tom základním kořenovém souboru manifest.json. Takže extension API jsou přístupné v background skriptech, pop-upech, sidebarech, nastavení a omezená část těchto API v content skriptech. Abych upřesnil, teda, co už jsem říkal, co nám dávají tyto Web Extension API za přístup, tak jak jsem říkal, například práci s cookies nebo browser storagem pro ukládání určitých dat, jako v případě naší extensiony, tak se jedná o whitelistování a blacklistování určitých webových stránek. Používají se vlastně pomocí browser a namespaceu, ale v případě Chromu, tak ten používá Chrome namespace. Hodně z těchto API tak jsou asynchronní a vrací vlastně promis ze stránky JavaScriptu. Tady je ale rozdíl mezi například chování Chromu a Firefoxu, jelikož Firefox už běží na novějších JavaScriptových promisech, zatímco Chrome stále běží na callbacku, to nám tedy dává a zároveň se tedy liší v těch namespacech, jak jsem říkal. Proto je teda složité vyvíjet cross-browserovou extensionu, která je vlastně kompatibilní jak s jedním, tak s druhým prohlížečem. Nastává teda
Máme teda dvě možnosti, jak můžeme takovou extensionu tvořit, takové rozšíření, aby byla kompatibilní jak s Firefoxem, tak s Chromem. Jednou z možností tak je teda ta nejšikovnější a více práce, to je, že budeme vyvíjet extension zvlášť pro jeden browser a zvlášť pro druhý, ale dále máme možnost přidat do souboru polyfill přímo od Firefoxu a ten automaticky bez změny nebo zásahu nějak extra do kódu, tak dokáže udělat dané rozšíření cross-browser, takže tedy funguje. Jak vidíme přímo na příkladu na tomhle slajdu, já ještě poprosím zpátky, tak tady mám, jak naše extension pracuje s TensorFlow.js modelem. Nejprve tady specifikujeme, jak jde vidět, odkud bereme daný model, ten bereme z našeho GitHubu. Dále máme funkci na model, funkce na načítání modelu je oddělená záměrně, a to z toho důvodu, že toto načítání tak probíhá několikrát. Vlastně časově se opakuje, a to z důvodu jeho updateování. Dále tam máme funkci, kdy samotný model vyhodnocuje vlastně, co si myslí o konkrétní stránce, na které se normálně nacházíme. Jak bylo v předchozích slidech řečeno, jeho input tak je vlastně daná doména, ale rozsekaná pomocí backramu na vektory. Prosím dál. A pak je tam ta magie, vypadne z toho výsledek. Jo, ano. Tady teda vidíme na tomto konkrétním slajdu, jak přímo v praxi tahle extension funguje. Pomocí vlastně ikonky, tohle je vlastně ten pop-up, ty extensiony, tak nás informuje o tom, co si myslí o dané webové stránce, takže vlastně v případě toho, že jdu nějakou webovou stránku, tak potom nás extension informuje o tom, na jaké stránce se nacházíme, co si o ní myslí. A na dalším slajdu tak vidíte krátkou ukázku z nastavení. Takhle vlastně vypadá naše nastavení extensiony a jak můžeme vidět, máme zde funkci, kterou si můžeme zapnout a vypnout, a to je teda automatické zavírání těchto nedůvěryhodných stránek. A pak máme přidávání si našich vlastních stránek do whitelistu nebo blacklistu. A tyto blacklistované stránky jsou teda, se teda počítají jako ty nedůvěryhodné, a v případě toho, že teda máme zaplou tu funkci toho automatického zavírání, tak se nám budou tyto stránky zavírat. A v případě toho whitelistu, tak whitelistované stránky, tedy nám důvěryhodné stránky, tak v případě nich, tak samotný kód vůbec nevěží. To by teda ode mě z mé stránky bylo všechno a já vám děkuji za pozornost. Děkuji Petře. Já to jenom zhrnu. To jsme zde prezentovali, vlastně tvoří plugin do Chromu a do Firefoxu, které dokážou rozpoznat s nějakou mírou jistoty, jestli se jedná o dobrou stránku nebo špatnou. Samozřejmě je to, protože jsme na OpenAltu, tak open source řešení s veřejnou GitHub stránkou, vlastně jenom takovou odbočku, pokud si stáhnete jakýkoliv plugin do těchto prohlížečů, tak v nové verzi je to vlastně JavaScript, HTML, CSS, to znamená, i když je to třeba trošku zaobfuskované, tak vlastně si můžete podívat, jak ostatní vyrábí tady tyto skripty. Je to de facto je to, ten zdroj je otevřený, ale my to nabízíme na GitHubu, můžete s námi spolupracovat. Pokud si to chcete z GitHubu stáhnout, naší vývojovou verzi, tak je to vlastně
otevřete soubor manifest JSON, případně to můžete debugovat. Zároveň v současné době probíhá schvalování našeho pluginu v Mozile a v Google, takže velice brzy, já doufám, že to bude, uvidíme, jestli pracuje o víkendu, tak jako my, tak velice, velice brzy to bude dostupné a měli byste to najít normálně v obchodě, ale naším hlavním cílem je prezentovat jakoby otevřený vývoj a možnost spolupráce jak s GreyCortexem, tak s ostatními partnery, s kterými spolupracujeme, ať už na výzkumu, vývoji, nebo i jakýmkoliv jiným způsobem. Takže děkujeme za pozornost a budeme se těšit, že vám to bude fungovat. Tak jo, my děkujeme za vaši přednášku a já se teď dívám, jestli máme nějaké dotazy. A vidím tu jeden dotaz od Herberta. Whitelisting a blacklisting stránek probíhá offline, tedy jenom na zařízení uživatela, předpokládám, TensorFlow. Seznamy od uživatelů se pak i nějak sdílejí s veřejnými seznamy třeba na GitHubu? V současné době to ještě nepodporujeme, protože si dokážeme představit, co by nám tam někteří uživatelé posílali, ale až vyřešíme vlastně nějakou reputaci toho, co nám tam posílají, tak tuto možnost zavedeme. Je pravděpodobné, že použijeme buď to GitHub nebo nějaký jiný API. Každopádně, jak se dostat do blacklistu je jednoduchý, jak se dostat z něho už je méně jednoduchý, takže chápu, ale jde o to, jak moc je důvěryhodný to, co vlastně ti uživatelé tam nahrají. Jako to je prostě v případě, že například plánujeme propojit plugin s různými API, jak říkal Petr, například z VirusTotal nebo z Google WebSafe, něco tuším, že se to jmenuje, případně s dalšími komerčními, pro které máte API klíč a tak dál, tak si myslím, že pokud bychom například na naše rozhraní, které připravujeme, to se nazývá Threat, což je zkrátka jako Threat Intelligence AI, trained a tak dál dohromady, takže tam by se to potom dalo přijímat tady tyto domény, ale musíme vědět, že to je od někoho, kdo jako nám tam prostě nesype nesmysly celou dobu. No. To je u Threat Intelligence asi největší problém. Jestli jsem zodpověděl na otázku teda. Tak jo, díky za odpověď. Další otázka. Máte na GitHubu i skripty pro učení sítě? Ano. Skripty tam máme. Problém je s daty, protože GitHub vlastně bere jenom 100 megový soubory, což nám jako vůbec nevyhovuje. Takže nějakým způsobem vlastně na tom trained.net nebo něco takového, tak tam potom budete moct do těch dat nahlížet, případně pokud budete chtít zdrojový data, které jsou otevřeny, tak prostě pro zájemce nebudeme mít problém zveřejnit. A samozřejmě na GitHubu ve složce toho modelu je ten Pythonový skript, který jsme to natrénovali. Jsou tam slovníky, jsou tam ty bigramy, které generujeme, jsou tam testovací data. Mělo by to, pokud si chcete natrénovat něco dalšího, mělo by to být umožněné. Dobře, perfektní. A poslední otázku, kterou vidím, je od Tomáše. Přemýšlejí jste ji nad analýzou hodnoty z HTTP hlavičky referer? Děkuji moc. My jsme přemýšleli nad spoustu věcí. Naši kolegové z ČVUT, z laboratoře Stratosphere například dělají Should I Click, kde vlastně analyzují celou stránku. My v současné době analyzujeme nejen jakoby referer, ale analyzujeme například i certifikáty. To znamená, například víme, kdo ten certifikát vydal, jestli je to self-signed, tak to se vůbec nebudeme řešit. Když je to prostě vydané nějakou takovou tu zadarmozní autoritou, nebo jestli je to validní bankovní certifikát prostě s takovým tím velkým zeleným pruhem, tak to znamená zase o trošku něco lepšího. To znamená, že opravdu ten, kdo to dělal, tak je skutečně nějaká reálná osoba. Takže už ty certifikáty sami o sobě pomůžou hodně. Samozřejmě hlavičky a další informace, celý obsah stránky. Například v současné době ještě neumožňujeme, takže si tam ukážete vlastně na odkaz a než na to kliknete, tak vlastně by vám to řeklo, jo, jestli je to dobře, špatně.
Prostě zdrojů informací je spousta. Zároveň můžeme posílat například do Wirestotlu, i když ten má vlastní plugin, takže nechceme dělat konkurenci, ale prostě jako cokoliv, pokud máte náladu, chuť a čas, tak bychom to uvítali s tím, že, jak jsem říkal, teď pracujeme na těch certifikátech, cokoliv. Není problém, dejte merge request, budeme rádi za spolupráci. Tak jo, máme posledních pár minut a vidím, že ještě dva návštěvníci něco píšou do chatu, tak počkejme vteřinku. Tady nechci, byl další. Zajímavý komentář, že žereme psy a teda, že rozporcujeme psa na maso a nakrmíme síť celé vesnice a okresní neuronová síť na to snad zapomene. To je přesně ten princip, jak děláme. Děláme to samozřejmě úrovňově, máme tam víc těch neuronových sítí. Prostě děkujeme za komentář. Tak jo, já si myslím, že už to byla poslední otázka, takže moc děkuji za skvělou prezentaci, za velice zajímavý plugin, nebo jak se to jmenuje, do Chromu, Firefoxu, asi jdu rovnou instalovat pro jistotu a uvidíme se třeba na vaším OpenAltu. Díky. Perfektní, díky moc. Naschledanou. A já ještě připomenu, pokud se vám přednáška líbila, tak v programu je tlačítko hodnocení, tak můžete nám tam dát zpětnou vazbu nám jako organizátorům a přednášejícím taky. Takže prosím, dejte nám tuhle zpětnou vazbu, ať víme, jak máme pořádat OpenAlt příští rok.